Au, to bolí, už dost, pomoc. Halo, halo, halo. Všechno řeknu. Ne. Proč? Proč? Já nevím, vážně nevím, ne. Proč mi to děláte? Proč? Ne. Všechno řeknu. Halo. Všechno řeknu. Ne. Proč? Všechno řeknu. Ne. Já. Ne. Všechno řeknu. Já. Ne. Já nevím, vážně nevím, ne. Au, to bolí, už dost, pomoc. Halo. Ne, to nejde, to bolí, au. Já nevím, vážně nevím, ne. Proč? Všechno řeknu. Já. Ne. Všechno řeknu. Ne. Já už to neudělám. Proč mi to děláte? Proč? Pomoc. Slyší mě někdo? Pomoc. Halo. Ne. Já. Ne, to nejde, to bolí, au. Já nevím, vážně nevím, ne. Proč? Všechno řeknu. Já. Jo. Na to nešahej, ne. Jo. Proč? Jo. Ne. Všechno řeknu. Ne. Já už to neudělám. Proč mi to děláte? Proč? Pomoc. Slyší mě někdo? Pomoc. Halo. Ne. Já. Ne. Táhněte do starého Rumruska. Tam to je.